Takže čáky čáko, moje jméno je Niky, ale budu se jmenovat na YouTube určitě jinak. Tohle je můj první díl s morčátkama, bude se to jmenovat Morčičí život. To má přesně Bára, jakoby, to je Bára taky kameránka, určitě s ní budu v dílu, ona se mnou. Vlastně jako jsme se dohodli, že budeme točit skoro stejný ten program, takže vlastně teď vám ukážu, co mám pro své morčátka. Takže jdeme na to. Tady to je morčátko můj Enísek morčátko, to je morčátko Fifinka. Vlastně tohle není její miminko, já jsem ho koupila, ale stará se, jako kdyby to bylo její miminko. Takže teďkom. Když chcete ven, určitě byste měli mít pro ně nějakou přepravku. A já si to musím počít od tebe, počovat. Takže teďkom jak vyrobit vodítko pro morčátka, pro takovýhle malinkatý. Ono mu je tebe 2 měsíce, ani ne, měsíc a půl mu je. Takže pro malinký, když chcete učit morčátka, takže určitě je to učit od malinka. Oni neprodávají pro malinký, takže se to snadno vyrobí. Mám tady takový vodítka, takový červený jedno a takovýhle. Takže jsem takovýhle jakoby gumičku, ale nebojte, já jsem jakoby, to jsou takový gumičky speciální, pro ně mám speciální. Takže takhle vždycky, když určitě tak, když je dáte ven, když je dáte ven, takže potom jim nedávejte do klece vodu. A takže určitě byste, když máte 2 morčátky, takže určitě mít velkou klec. Když jim budete dávat travičku, tak ne vodu k tomu. Takže vždycky takhle aspoň vypouštím. No. Takže potom bude druhý díl. To je moje morčátko. Do kamery. No, fandí. Takže potom bude určitě Morčičí život 2. Tam si ukážeme, co pro ně všechno mám. To je můj brácha, Fanda, taky točí videa. Takže tak asi vypadají. No, takže teda v tom druhém dílu si ukážeme, co všechno pro ně mám. Promiňte, já mám takovou blbou kameru na to. Takže potom budu v Báriném pořadu, ona bude v mém pořadu. Tak si všechno vysvětlíme, jsme dobrý kamarádky. Fando. No, to je můj postižený brácha vlastně, jakoby. Cože? A můj šolik chuďačku. Takže já vám řeknu, teďkom jakoby, jak se o ně starám, prostě každý večer jim vždycky dám novou jídlo, vodu, určitě jim na večer, teda když jim dáte na večer tu vodu, teda když jim na večer dáte tu travičku, tak jim nedávejte k tomu vodu. No, co dál bych jsem řekla? Takže já myslím, že by to mohlo být všechno. A pokud se nám podaří dát aspoň do 3 dnů 5 lajků, tak určitě budu pokračovat. Pokud se vám to podaří aspoň do 3 dnů teda 5 lajků, takže to bych byla ráda. Mějte se hezky a čáky mňáky.